Milí studenti, dnes se dostáváme k řazení odporů. Asi tušíte, že odpory, jakožto dvojpólové prvky, můžeme řadit dvěma základními způsoby. A to buď sériově, anebo paralelně. Zopakujme si, co to znamená. Sériové řazení vlastně znamená řazení za sebou. Takže začněme za A tedy řazení sériové. A odpory tedy budeme řadit skutečně takto za sebe. Předpokládejme, že těch odporů může být obecně n, takže já je budu tady značit R1, R2 a tak dál, až ten poslední bude mít hodnotu Rn. Zde bych důrazně upozornil na jednu věc. Pokud by někde v těchto spojích byla další odbočka, tak už nejde o sériové řazení. Mlčky tedy předpokládáme, že například mezi odporem R1 a R2 není žádná další odbočka, respektive do tohoto uzlu nám od ní nut nepřitéká prout. Naším cílem bude tedy určit výsledný odpor této kombinace. Takže budeme tady tu sériovou kombinaci R1 až RN nahrazovat jiným, budu značit třeba modře, modrým odporem R. A dá se čekat, že ta černá sériová kombinace i ta modrá náhradní kombinace se musí chovat elektricky stejně. To tedy znamená vlastně, že při stejném napětí U mezi svorkami, Tady bude U a tady bude U. Musí tedy test v obou obvodech stejný proud. Takže tady budeme mít proud I a naprosto stejný proud I nám musí test i tady. Teprve pak můžeme říct, že obě tato schémata jsou rovnocená, jinými slovy, že odpor R je vlastně výsledným náhradním odporem této sériové kombinace. Tak, podívejme se na základní úvahu. Když si sem doplníme zdroj, tak vidíme, že nám vznikla smyčka. A jakmile vidíme smyčku, určitě nás napadne druhý Kirchhoffův zákon. To tedy znamená, že vlastně průchodem proudu tady vznikají úbytky napětí. Já je budu značit asi tady opět černě, takže tečeli proud I odporem R1, zde vznikne takto orientované napětí U1, tady máme takto orientované napětí U2, až tady máme takto orientované napětí UN, a jak už jsem zmínil, z druhého Kirchhoffova zákona nám vlastně plyne, že minus U plus U1 plus U2 plus a tak dále až UN se musí rovnat nule. Skutečně promyslete si to, myslím, že druhý Kirchhoffův zákon už byste znát měli. Vydali jsem se na cestu z tohoto bodu, obcházím smyčku, do tohoto bodu se opět vracím a kde jdu proti napěťové šipce, píšu mínus, kde jdu po napěťové šipce, píšu plus. Z této rovnice mi vyplývá vztah mezi napětím U a těmi dílčími napětími na těch odporech, to znamená U1, U2 až UN. Myslím, že opravdu není těžké tuto rovnici přepsat do tvaru. U se rovná U1 plus U2 a tak dál až UN. Musíme ovšem určit velikosti těch napětí na jednotlivých odporech. Vraťme se ještě k tomuto schématu a všimněte si, že úbytek napětí U1 je vlastně úbytkem pouze na odporu R1. Tady nám tedy platí OMU zákon a znamená to, že můžu psát, že U1 se rovná R1 krát I. U2 se bude rovnat R2 krát I. Takže zkusme tedy za, tyto, za tato jednotlivá napětí dosadit pomocí Ohmova zákona. Takže U se rovná R1 krát I plus R2 krát I plus a tak dále až Rn krát i. Tady si všimněte, že se nám objevuje stále stejný prout i. To je skutečně daný podstatou sériového obvodu. Asi tušíte, že v sériovém obvodu je prout ve všech částech, ve všech spotřebičích, tedy stejný. Tak, z hlediska matematiky to opravdu není nic těžkého. Můžeme tedy vytknout prout i, takže u se rovná. R1 plus R2 plus a tak dále až Rn krát I, ale všimněte si, že stále mám na levé straně to napětí U. Tady bych se podíval na ten náhradní modrý obvod, no a vidím, že to napětí U také můžu vyjádřit jako R krát I. Přeci oba ty obvody se chovají stejně, to znamená, jestliže budu tuto sériovou kombinaci černou nahrazovat tím výsledným odporem modrým, tak tady odsud vidíte, že to celkové napětí U je vlastně dané součinem R krát I. Takže poslední malá úprava. Dosaďme sem za to U to naše R krát I z toho modrého obvodu, z toho náhradního. Tak, R1 plus R2 plus a tak dále až Rn. Zde násobíme proudem. No a všimněte si, že ten proud můžu velmi jednoduše pokrátit a dostávám finální vzorec pro výsledný odpor té sériové kombinace, který mi říká, že R se rovná. R1 plus R2 plus a tak dále až RN. Tak, toto je prosím pěkně konečný vzorec pro výpočet sériově řazených odporů. Sériově řazené odpory se tedy sčítají, jinými slovy výsledný odpor sériové kombinace je daný součtem jednotlivých dílčích odporů. Tak, skutečně připomeňme si ještě jednou to původní i náhradní schéma. Tady máme R1, R2 až RN. Pokud všechny odpory posčítám, dostanu ten výsledný odpor R. Myslím si, že tímto by mělo být sériové řazení odporů jasné a tento výsledný vzorec opravdu asi nezbyde, než se naučit na spaměť. Sice to odvození je relativně jednoduché, druhý Kirchhoffův zákon určitě znáte, ale musíte toto znát skutečně z paměti a umět s tímto vzorcem pracovat. Je před námi další a to řazení paralelní. Takže eh, podívejme se, co to vlastně znamená. Paralelně dáme to za B. Paralelní řazení. A paralelně znamená vedle sebe. To tedy eh, si představíme tak, že zde máme svorky. Tady je jakási můžeme-li tomu tak říkat, na níž jsou vedle sebe připojené jednotlivé odpory. Takže toto bude odpor R1, zde bude odpor R2 a tak dál opět pokračuju, až ten poslední bude mít hodnotu Rn. A dělám opět stejný postup, jako jsem dělal u toho sériového řazení. Tuto Toto černé zapojení budu nahrazovat nějakým náhradním modrým, které se musí chovat elektricky naprosto stejně. Takže tady bude R, odpor R, který bude představovat vlastně výslednou hodnotu této paralelní kombinace. Opět stejná úvaha, pokud zde máme napětí U a zde budeme mít také napětí U, tak oba obvody budou naprosto k nerozeznání, pokud v nich poteče stejný prout I. Čili tady musí téct prout I a zde nám musí téct prout naprosto stejný. Pak vlastně nerozeznáme, jestli jde o tuto původní paralelní kombinaci nebo o tuto jednu náhradní, o tento náhradní odpor a můžeme tedy říct, že ten odpor R bude výsledným odporem této paralelní kombinace. Tak, jaká je ale tady výchozí myšlenka? Tady si myslím, že už to není tak úplně na první pohled jasné, takže zkusme se nejdřív podívat sem do tohoto původního obvodu. Vzpomínáte ještě na první Kirchhoffův zákon? Vzpomínáte, když jsem vám povídal o úzlu v obvodu? Takže podívejme se a nevidíme zde náhodou nějaký úzel, Určitě vás napadne, že těch uzlů tady je víc. Určitě byste jich tady našli asi n méně jedna nebo možná n. Pokud ale byste takto hledali, tak je to docela zbytečně složité a bylo by to, řekl bych, skoro i chyba. My víme, že uzel je vodivé propojení alespoň tří vodičů. Takže vlastně vodivě propojený je tento vodič, tento, tento až tento. Takže vzpomeňte, že vlastně toto celé, co dávám teď do červeného oválu, představuje jediný úzel. To je důležité si uvědomit. Nehledejte prosím v tomto obvodu více uzlů, tady bychom teda mohli najít ještě ve spot, že ano, ale rozhodně tady nehledejte N uzlů. Ano, uvažujte, že toto červené představuje jediný úzel a ve chvíli, kdy slyším slovo uzel, tak mě určitě napadne první Kirchhoffův zákon. Tak, první Kirchhoffův zákon se týká proudů v uzlu, předpokládám, že ho znáte, no a budeme čekat, že tady vlastně do těch jednotlivých dílčích odporů potečou proudy, které si označíme I1, I2 až IN. Takže například proud přitékající budu brát s plusem, proud odtékající s mínusem. V tuto chvíli už skutečně můžu napsat první Kirchhoffův zákon jako rovnici, čili i méně i1 méně i2 a tak dál. Odečítám, až méně iN se rovná 0. A odsud nám plyne, po převedení tedy těchto dílčích proudů na pravou stranu, že proud I, který do toho uzlu teče, se rovná součtu proudů I1 plus I2 plus a tak dále až IN. Myslím, že je to docela jasné, skutečně ale chci, abyste první uměli sestavit ten, tu rovnici vyjadřující první Kirchhoffův zákon na základě té do, znaménkové dohody a teprve potom, abyste to převedli do toho možná trošku přehlednějšího tvaru. Pokud jste toto zvládli a pochopili, jste už prakticky v polovině cesty. Uvědomte si, co budeme dělat dále. Máme tady paralelní kombinaci a z podstaty té paralelní kombinace vlastně vyplývá, že na všech prvkách musí být stejné napětí. Jinými slovy, pokud budu mít 10 V tady mezi těmito svorkami, tak naprosto stejných 10 V musí mít na odporu R1, R2 až na odporu RN a pokud si toto uvědomím, že vlastně na všech prvkách máme stejná napětí U, tak můžu z Ohmova zákona vypočítat ty proudy I1, I2 až IN. No, tady bych trošku asi připomněl, co to je vodivost. Vy nepochybně umíte pracovat s odpory. Určitě byste uměli vyjádřit proud I1 jako napětí U lomeno odporem R1, tak to je první způsob, to by vás určitě napadlo, ale taky byste to uměli vyjádřit z vodivosti tohoto prvního odporu jako G1 krát U. To je naprosto rovnocený zápis, pouze tady byste tedy museli brát vodivost tohoto prvního odporu tedy v símenzech. Musíme se pro jeden z těchto způsobů rozhodnout, jak budeme dále počítat. Je to celkem jedno. Já, abych to asi nekomplikoval, zůstanu u těchto odporů. Myslím si, že je vám tento způsob možná bližší a za domácí úkol můžete udělat odvození i pomocí té druhé části vlastně, to znamená pomocí vodivosti a napětí. Je to úplně rovnocené. Tak, vyjádřeme si všechny proudy v tomto součtu, to znamená, proud I1 bude daný poměrem U lomeno R1, proud I2 bude daný zase poměrem napětí U a velikosti odporu R2 a tak dál, až dojdeme do toho odporu RN. Takže udělejme pomocný výpočet, I1 se rovná. U lomeno R1, I2 se rovná U lomeno R2 a tak dál, až IN se rovná U lomeno Rn. A vraťme se k tomuto našemu prvnímu Kirchhoffovu zákonu a dosaďme takto vyjádřené proudy na tu pravou stranu. Přicházíme tedy na to, že celkový prout I, který teče do té paralelní kombinace, se bude rovnat U lomeno R1 plus U lomeno R2 plus a tak dál až U lomeno Rn. Tak, Všimněte si, že to napětí U je tady v čitateli a jak už jsem říkal, je ve všech členech stejné. To vyplývá samozřejmě z podstaty té paralelní kombinace. Zkusme tedy to napětí U vytknout. Prout I se bude rovnat U krát a teď mi tady zbyde v čitateli jednička, čili 1 lomeno R1 plus 1 lomeno R2 plus a tak dále až 1 lomeno Rn. No a podívejme se, čemu se má rovnat ten prout I. My jsme říkali, že ta paralelní kombinace původní se musí chovat naprosto stejně jako ten modrý náhradní obvod s tím výsledným odporem R. A tady odsud určitě vidíte, že prout I se rovná u lomeno r. Takže zkusme za to i dosadit u lomeno r. A já to ještě trošičku jinak přepíšu. Já sem napíšu u krát 1 lomeno r. Proč to dělám, jste asi pochopili. Všimněte si, že dostávám rovnici, na jejíž obou stranách mám napětí, no a podle očekávání tato napětí mohu pokrátit a dostanu se k výslednému vzorci a sice 1 lomeno R se rovná 1 lomeno R1 plus 1 lomeno R2 plus a tak dále až 1 lomeno RN. Prosím vás, toto je výsledný vzorec pro paralelní řazení odporů. R je výsledný odpor té paralelní kombinace a R1, R2 až RN jsou ty jednotlivé dílčí paralelně řazené odpory. Tady bych velmi rád upozornil na jednu věc. Studenti v tom dělají často chybu. Uvědomte si, že ten odpor R, který hledáme, je tady schovaný v převrácené hodnotě. Velmi často studenti spočítají 1 R1, 1 lomeno R2 až 1 lomeno RN, celkem bez problémů to i sečtou, ale tuto pravou stranu vydávají za výsledek. To je špatně. Ten výsledek je tady vlastně ve jmenovateli. A pokud byste chtěli tento výsledný odpor R vyjádřit, museli byste vlastně udělat převrácenou hodnotu obou stran rovnice. Bylo by to teď poměrně složité na zapamatování. Dostali byste asi tvar R se rovná převrácená hodnota z toho 1 lomeno R1 plus 1 lomeno R2 plus a tak dále až jedna lomeno R. My si toto pamatovat nemusíme. My si zapamatujeme tento výsledný vzorec, kde vlastně ta hledaná hodnota odporuje v té převrácené hodnotě. Na kalkulačkách spočítáme tu pravou stranu. To znamená, sečteme vlastně jedna lomeno r1, plus, jedna lomeno r2 plus a tak dál, až jedna lomeno r. A nakonec. Z té pravé strany uděláme ještě jednou převrácenou hodnotu. Teprve potom máme ten výsledný odpor R.